Tak dobré odpoledne. Já vás vítám na dalším programu, na další panelové diskuzi, která bude věnována, nebo která se nazývá Proč moje základní knihovna realizuje lekce informační gramotnosti. Cílem tady tohoto panelu je, aby jsme se zase dozvěděli to, jak to probíhá ve různých knihovnách, co jaké knihovny dělají, jak si obhajují kurzy, jak spolupracují třeba s partnery, jak se je vyhledávají, pokud vůbec mají partnery a pokud na něčem spolupracují, což ale myslím, že ve většině případů je. Můžeme se pobavit o legislativě, o nějaké metodické podpoře, která tady existuje, neexistuje. V tom předchozím bloku zaznívalo, že tady možná chybí nějaká koncepce informační gramotnosti, tak možná co s tím se dá dělat, jestli to jsme schopni nějak změnit. Můžeme se bavit o tom, jakou máme, nebo jak vnímáme podporu od zřizovatelů a určitě se asi nevyhneme financování a možná budoucnosti toho, jak ty lekce budou vypadat. Tak já bych možná hned na začátek představil jednotlivé panelisty. Mám tady, nebo obsadil jsem do tohoto panelu vlastně čtyři ženy, které pracují jako ředitelky knihoven. A potom jsem si tady dovolil pozvat Honzu Lidmu z Moravské zemské knihovny, který opravdu prakticky realizuje nějaké ty kurzy informační gramotnosti. Tak já možná začnu hnedka tady ode mě. Magistra Martina Volná z Třince, která já Třinec osobně vnímám jako poměrně hodně inovativní instituci, která zkouší nové věci, která je dělá mnohdy netradičně. Myslím si, že je velmi známá poslední aktivita na konferenci knihovna o ITFEI a podobně. Takže vítám Martinu Volnou. Paní inženýrka Libuše Němická z Kilnířího Mahena, tu jsem představoval předchozím bloku, takže určitě osoba, která má co říct, členka Skipu, myslím, že ještě stále jsem vás tam viděl. Teď se mi to úplně nepovedlo, dobře. Nicméně je předsednictvo Skipu, mám to tady napsáno, je členkou Ústřední knihovnické rady, abych byl úplně přesný, takže určitě člověk na svém místě, který je nám schopen říct si spoustu informací i z toho, jak to vlastně funguje třeba na té národní úrovni nebo vlastně přes Skip. Dále je tady magistra Gabriela Jakulišová, která vlastně je ředitelkou v knihovně v Kutné Hoře, je taky členkou Ústřední knihovnické rady, aspoň jsem si vydůdl včera. Já si vlastně hodně pamatuji z koncepce rozvoje knihoven a z toho jednání, kdy měla poměrně hodně zajímavých připomínek a věřím, že tady zazní opět i na tomto fóru. Paní doktorka Šárka Kašpárková z knihovny Kroměřížská, já jsem včera taky googlil nějaké informace, 25 let ředitelkou knihovny, což já myslím, že je, protože jsem tak jako přemýšlel, kdy já jsem do této měřické knihovny začal chodit jako rodák z tohoto města a myslím, že to bylo zrovna někdy v tenhle době, takže už vás asi pamatuju jako ředitel. Jinak je samozřejmě také členkou Ústřední knihovnické rady, takže i od ní můžeme čekat různé pohledy, třeba i z toho, co se projednává tady v těch vrcholných orgánech. No a na závěr jsem si nechal Honzu Lidmilu, kterého znám už také poměrně hodně dlouhou dobu, pomáhal nám, respektive Moravská zemská knihovna se hodně podílela na vlastně našem bakalářském kurikulu a Honza se v tomto hodně angažoval a vlastně sestavovali jsme nějakou podobu toho, jak v současnosti na Kysku učíme knihovnictví na bakaláři, takže za to zpětně dík. Jinak Honza se věnuje informační gramotnosti a realizaci lekcí a je vlastně garantem praxí a stáží právě na Kysku a myslím si, že velmi dobře zavedl ten systém toho posílání našich studentů a to, jak se jim věnuje, mi přijde, že je velmi přínosné. A vlastně myslím si, že v poslední době spousta našich absolventů, možná i studentů, končí Moravské zemské knihovně na různých postech a je vidět, že u naše studenty je tam docela zájem. Takže to bylo úvodní představení a já možná půjdu, nebo řeknu nějakou první otázku a možná si přesně vymezíme, koho vlastně vzděláváme a koho chceme vzdělávat. Tak možná dám takové nějaké kulečko a zeptám se vás, na koho cílíte? Jsou to děti, dospělí, seniori, nebo třeba děláte nějaké speciální kurzy, třeba pro živnostníky, něco podobného. Takže zkuste mi třeba říct, na koho vy cílíte, nebo na koho byste ideálně chtěli cílit, kdo je tou vaší cílovkou. Takže dám Martině slovo. Vzít.
Bavíme se o vzdělávání obecně, anebo mám cíli na to informační vzdělávání? Je to rozdíl? Možná na to informační vzdělávání. Informační vzdělávání, pokud mám mluvit za Třinec, my zatím opravdu se věnujeme pouze v začátcích a pouze opravdu školním dětem. Myslím si, že je to pro nás velké téma, které už několikrát ale řešíme, abychom ho pojali koncepčně, abychom opravdu ho dělali pořádně, tak jak to tady Lenka Navrátilová z Poličky představovala, to je asi takový náš cíl. Ale s čím my bojujeme, je opravdu ten respekt a být partnerem školám. Je to vlastně jako ten klíčový moment, jako opravdu jsme tady dělali, umíme to dělat. A narážíme na ty bariéry učitelů, kteří si říkají, proč by tohle knihovnici měli dělat. Takže vlastně dlouhodobě se snažíme přesvědčit ne nějakým možná i ten lobbying a i ta advokace je určitě důležitá, ale myslím si, že mnohem důležitější a co na ty učitele zabírá, je ta praxe. To, že se přesvědčí, že to opravdu je ono a že to je to, co pro ty děti a pro to jejich vzdělávání je to, co oni potřebují. Takže teď po těch 10 letech, kdy se snažíme být skutečnými partnery pro školy a jejich vzdělávací programy, tak už slýcháme, jo, tohle už nám stojí za to, abychom do té knihovny chodili. Takže opravdu není úplně samozřejmostí, že knihovna je vzdělávací instituce. Musí to dokázat a nejenom tím, jak o tom bude mluvit, ale i těmi činy. Jo. Takže my vlastně tak na těch obou liních v téhleté chvíli opravdu děti, školní děti. A pokud bych mohla vypíchnout něco, co ještě děláme mimo toto školní formální vzdělávání, pak je to taková ta malá část informačního vzdělávání a to je čtenářská gramotnost. Myslím si, že v tom úplně jsme nejvíc, nejdál a tam už se nám daří právě tyto programy dělat i mimo formální, mimo školní systém a připravujeme čtenářské kluby pro rodiče s dětmi a už i kurzy pro rodiče, jak vést děti ke čtení, jak s těma knížkama pracovat. Takže v tomto roce jsme s tím začali, má to velký úspěch, takže vlastně už dneska rozšiřujeme tu cílovku na rodiče. Tak děkuji, navážu. Asi neřeknu nic překvapivého, ostatně o tom byl také můj příspěvek a myslím, že to je všem nebo většině knihoven společné, že takovéto tradiční nebo nejčastější informační vzdělávání směřuje skutečně do škol. To je věc, kterou si myslím, že dlouhodobě knihovny nesou, kterou relativně umíme. Zase je ale potřeba se ptát, a my jsme si taky před časem sami v knihovně dělali tu výzvu, to portfolio těch škol, ono je, myslím, že to v některé prezentaci dneska tady taky padlo, relativně velmi snadné získat zejména ty první stupně škol, vzdělávat první, druhé, třetí třídy. O mnohem těžší disciplína je už potom ta pěší věková skupina, druhý stupeň nebo osmiletá gymnázia, natož potom střední školy. Takže tam si myslím, že je to velká výzva pro knihovny, nebo budu mluvit teda za naše knihovnu, abychom cíleněji, adresněji získávali větší počet nebo dokázali těmto věkovým skupinám a různým typům škol něco nabídnout. Pokud se týká o další skupiny, které v knihovně chceme vzdělávat obecně dospělí, samozřejmě, že ano, ale poctivě musím říct, že zase úplně, bych řekla, propracovaná strategie, jak na kterou skupinu cílit, tam si myslím, že ještě máme hodně velké rezervy, i když samozřejmě mnoho děláme. Já už jsem to prvé tady naznačila tím projektem, který jsme jakoby získali z podpory evropských fondů, knihovna vzdělávání na míru, tam jsme samozřejmě museli mnoho věcí už říct, koho vlastně tak to chceme vzdělávat i z té dospělé populace, na co my se hodně v knihovně soustředíme, ať už se týká dětí, škol nebo i těch dospělých, je vzdělávání pro osoby se zvláštními vzdělávacími potřebami, řekněme jednoduše handicapy, takže z toho portfolia třeba těch dospělých děláme takové vzdělávání pro osoby pečující například. Jsou to věci, které navazují tak na rodiče ve vazbě na čtenářské gramotnosti a podobně. Cílíme samozřejmě na vzdělávání pedagogů
a takovou, taky si myslím, to řeknu trošku relativně snadnou nebo vděčnou skupinou jsou seniori, kteří opravdu velmi vděčně přijímají jakékoliv nabídky. Tam, kde obecně si myslím, že máme velké rezervy, právě řekněme to větší systematičnost obecně k té, řekněme, populaci produktivního věku, tam určitě je potřeba se mnohem více soustředit a umět to skutečně systematicky uchopit, nejenom nějakými nahodilými, ojedinělými aktivitami. Právě v té systematičnosti vidím to důležité, aby knihovny takto byly vnímány, že to není jenom nějaká náhodilá struktura, sem tam něco a pak zase jdeme od toho pryč, aby si nás ta veřejnost jasně navykla vnímat, že tohle toto knihovna nabízí, tohle toto dobře umí. Takže asi tolik prozatím. Možná jenom můžu ještě jednu věc, vy vlastně máte ten klub seniorů, který si myslím, že je poměrně zajímavě organizovaný a že tam ty akce jsou docela plánované, je tam nějaká strategie. To zcela určitě, nicméně pokud jsem se i během toho odpoledne zamýšlela, jestli jsou to pořady typu, že někam si vyjdeme a podíváme se na historii třeba židovského hřbitova, tak je potřeba si říct, je to vzdělávací akce, nebo je to prostě exkurze někam, čili tam je asi potřeba si ty polohy trošičku přesněji specifikovat, vymezit. A možná už teďko můžu říct, o kulturních akademiích třetího věku dělá mnoho knihoven. U nás v Brně existuje zajímavý systém takového společného projektu vícero organizací. My jsme spojili vlastně, chcete-li paměťové, nebo já nevím, to muzeum, hvězdárna, galerie, knihovna, a vlastně společně nabízíme cyklus vzdělávací pro seniory a je to rovina, která se velmi osvědčila, že každá z těch organizací nabízí něco ze svého portfolia, čili pro ty účastníky je to velmi, velmi pestrá skladba a vlastně neustále si dožadují další pokračující ročníky, čili tam je ta filozofie, ano, vlastně každá ta organizace nabízí to, co jako je její doménou, co umí nejlépe. Tak jak je na tom Kutná Hora? A na toho cílí Kutná Hora? No, to nejjednodušší na začátku, teda z dnešního pohledu, samozřejmě v té době jsme tak nevnímali, byla zase spolupráce se školami. Tady já musím potvrdit všechno to, co říkala Lenka Navrátilová. Nám se výrazně osvědčilo, když jsme získali do dětského oddělení kolegyni, která je speciální pedagog, to znamená uměla mluvit tím jazykem, který... Ten obsah těch lekcí nemůžu říct, že by se úplně lišil. Ty získávané kompetence a dovednosti jsme asi uměli i předtím, ale neuměli jsme to těm školám nabídnout tak, aby to pro ně bylo srozumitelné a abychom se stali běžnou součástí jejich výuky. Tam musím říct, že dneska to tak je a já zase z pozice té ředitelky vnímám jako velmi, velmi přínosné, že když bychom se bavili třeba o rozpočtech, taky tady na to asi přijde řeč, tak my máme i podporu z těch škol, že oni nás opravdu potřebují. Takže já dneska už třeba vidím v tomhletom mnohem víc prioritu, v podstatě, nechci říct uměle, ale oddělit třeba činnost vzdělávání v tom dětském oddělení od té klasické výpůjční činnosti, kde ta zastupitelnost je naprosto běžná, ale vidím třeba zase jako riziko, kdyby nám tato kolegyně odešla, nemáme rychle náhradu, tak jak říkala Lenka, že jsou schopni to nazdílet a že jsou schopni to hned přijmout, nejsem si jistá, jestli by to bylo ve stejné kvalitě. Pak jsme se zaměřili a to byla vlastně záležitost asi 3 let zpátky, kdy nám měli jsme pocit, že nám ty teenageři utíkají, takže jsme se zaměřili na střední školy, v Kutné Hoře jsou 4 střední školy, 2 gymnázia, takže jsme zase šli tou cestou osobního kontaktu, neopomenula jsem tedy osobní návštěvu ředitelů, ale opravdu ta komunikace s těmi pedagogy je klíčová a myslím, že se to poměrně daří, protože se středoškoláky jsme skutečně měli doposud tu zkušenost, že na začátku školního roku přišli na exkurzi do knihovny a tím to prostě zvadlo. Pokud přijel docent Papík, tak čtvrťáky jsme dostali na kurz rychlého čtení a tím to skončilo. Tak teď si myslím, že tohle to máme nastartováno poměrně dobře. A pokud jde o produktivní skupinu, tak já teda naopak, já si prostě myslím, že tohle je cesta, kterou my nepůjdeme, protože produktivní věk pro mě není žádná cílová skupina. Tam je tolik rozličných jako momentů, takže oslovit je jako prostě tuhletu kategorii prostě neumíme, myslím si, že ani nemusíme. Naopak teda seniory samozřejmě, a tam skutečně to, jednak je tam samozřejmě od nich ten obrovský vnos, takže my jsme třeba navázali spolupráci s Českou zemědělskou univerzitou, produkujeme, jsme konzultační středisko virtuální univerzity třetího věku, takže nemyslím si, že v této oblasti
když budu mluvit o vzdělávání v tom nejširším slova smyslu, musíme dělat všechno sami. A tam si myslím, že ta spolupráce funguje a zároveň samozřejmě se snažíme i na ty seniory cílit podle jejich zájmu a tu informační gramotnost postavit na tématech, která je baví. Takže zvolíme nějaké, nevím, velmi vděčná témata, jsou třeba lokální historie a na tom samozřejmě ty jednotlivé kompetence s těmi lidmi můžeme nacvičovat. Zase nedělám to já, mám na to kolegyně, které jsou opravdu jako zapálené a fajn. Ráda bych ale, aby tady zaznělo, že my jsme knihovna, kde je 15 lidí, včetně ředitele a ekonoma, ale obávám se, že pokud jsme se bavili a viděli jsme ty grafy, který prezentoval Vítek Richter a viděli jsme tam, kolik knihoven to informační vzdělání nedělá, tak já si prostě myslím, že ani do budoucna budu-li tu budoucnost směřovat nějakých 5-8 let. Prostě dělat nebude, protože znám spoustu knihoven a my jsme pověřenou knihovnou, to znamená, staráme se o několik profesionálních a o 176 neprofesionálních knihoven. Tam prostě to není, nejenom to, že to lidi neumějí, ale oni ani nemají šanci to prostě pojmout časově, pojmout to vzdělanostně, takže si myslím, že tohle ta čísla se příliš měnit nebudou. Kde si naopak myslím, že by se ta čísla mohla měnit a zvlášť ty položky vzdělávací a kulturní akce je právě ta kategorie do těch zhruba 10 000 obyvatel města, tam si myslím, že máme ještě velké rezervy jako knihovníci obecně. Budem si předávat? Tak vrátím. Takže dobré odpoledne. Já se asi tady už nebudu zmiňovat ovšem o tom, co tady mluvili moje kolegyně. Je to zbytečné, podle mě, abyste to tady poslouchali. Ale zmíním se o dvou věcech, které my děláme už dávno. A nastartoval nás asi první projekt Evropské unie, který byl v České republice. Protože mě chyběla ta systematičnost, o které tady mluvila kolegyně Nimnická. A protože mě chyběl systém, tak jsem hledala něco, co by mě ho dalo. A mě ho dal právě ten projekt. A my jsme se tam nastartovali na vzdělávání dospělých. Získali jsme nemalé finance a mohli jsme za ty finance realizovat celkem velký projekt na Kroměříž. A cílili jsme na vzdělávání dospělých. Ti dospělí byli rozděleni do tří skupin. Byla to kategorie samozřejmě nezaměstnaných, byli to lidé nad 50+, a pak to byli samozřejmě i zdravotně postižení. A když jsme začali s tímto projektem, tak samozřejmě jsme spolupracovali s Úřadem práce. Dělali jsme takový trošku pilotní projekt, aby si nás vůbec všimli, že něco takového umíme. A ten úřad práce najednou zjistil, že tam má tento neziskový subjekt, který by mohl pomoci této skupině. No a můžu říct, že celý ten projekt byl tak úspěšný, že oni od té doby neměli úspěšnější projekt, protože my jsme měli obrovský převis, my jsme mohli vzít měli jsme 5 modulů a do každého modulu jsme mohli přijat 25 nezaměstnaných. My jsme si je sami vybírali, čili jsme dělali pohovor. Úřad práce nám poslal 100 lidí a my na základě vlastně toho, co jsme potřebovali, těch daných předpokladů, jsme si vybírali těch 25 lidí, tak aby jsme splnili obsah projektu. Byla tam 100% účast. Nám vypadl jeden člověk, který byl potom zaměstnán, čili byl omluven, ale my jsme za celou tu dobu neměli vlastně ani jednu neúčast, což bylo fantastické. Úřad práce z toho byl úplně na nervy, protože něco takového si nepamatoval. A když jsem potom po roce zjišťovala, jaká je zaměstnanost těchto lidí, tak to bylo až 80% tehdy. Ten projekt probíhal už je to dávno, my jsme skončili, myslím, že do roce 2006, což je 10 let, což je hodně dávno, ale to nás nastartovalo, takže my se věnujeme hodně dospělým, děláme jim nabídku, zjišťujeme si v podstatě požadavky, jakoby, řeknu trhu, teda co je potřeba na tom poli dospělých vzdělávat.
a prostě vypíšeme si vlastně ty vzdělávací tituly a hlásí se nám. My jsme potom ještě pokračovali samozřejmě v tom vzdělávání pro úřad práce, ale nakonec ta spolupráce skončila, protože úřad práce potřeboval instituci, která mu pokryje celý okres. V té době ještě u těch knihoven nebyly počítačové učebny a my jsme neměli mobilní učebnu, takže my jsme se nemohli pustit do dalšího. Nicméně já mám výhodu asi v tom, že i ten na tak malém městě, Kroměříž má 30 000 obyvatel, mám teda zaměstnaného lektora, mám pedagoga, který ale když neučí, tak samozřejmě půjčuje, takže ho mám využitého. Ale jinak je schopen, když kolegyně třeba v Úlíně dělá informační kurzy, tak je schopen, a já ho ráda pustím, protože mě to ta knihovna zaplatí, zajet do Hulína a prostě učit. Je faktem, že ty kurzy nejsou zadarmo, my je samozřejmě musíme ekonomicky zmapovat a vyhodíme částku, tak aby ty lidi na to samozřejmě dosáhli. Nejsme ziskoví, takže v podstatě ty ceny jsou o něčem jiném, ale zase už jsem byla i samozřejmě na hranici s tím, že bereme ty kurzisty těm komerčním firmám, jo? Takže to je takové tam trošku na hraně. To je ta jedna část, o které jsem chtěla mluvit. Pak si myslím, že tady to zaznělo, já jsem to chvilku poslouchala tady, ale myslím si, že ten pes je zakopaný v ministerstvu školství. My všichni tady, co tady sedíme, se známe a víme, že máme ve svých zřizovacích listinách, že jsme vzdělávací instituce, ale to je málo, protože nás neslyší to ministerstvo školství a myslím, že i doktor Richter tady asi mluvil o tom, nebo ví, že a snažil se o to, že prostě to, my se na to ministerstvo školství jako vzdělávací instituce prostě nedostane. Mě hrozně mrzí, když jsou konference zaměřené na vzdělávání a my tam prostě pozvaní nejsme. Díky tomu, že jsme tady. Ale zase na druhé straně jsem se třeba ptala na kraji, u nás ve Zlínském kraji, jestli mají zmapované tady to mimoškolní vzdělávání a na jaké úrovni je to mimoškolní vzdělávání, oni to neví. Jich to prostě nezajímá, oni mají pouze školy a nic jiného není a taky nemají v rámci republiky třeba vyhodnocené tady to neformální vzdělávání. Tak konec. Já se možná ještě zeptám, co vás vlastně motivovalo k tomu jít tady na ty nezaměstnané nebo se jim věnovat? Kde byl ten prvotní impuls? No tak v podstatě já jsem vždycky chápala knihovnu jako vzdělávací instituci. A jediné, co nám chybělo, to byl ten systém, ale v podstatě my jsme chtěli jít právě do té cílové skupiny těch dospělých, protože si myslím, to, co tady zaznělo, to pro děti, to my děláme, jako s tím my problém nemáme, ale měli jsme problém dostat do té knihovny v podstatě ty dospělé a nabídnout jim to, co chybělo, a to je informační gramotnost. Ale teď mluvím samozřejmě i o té skupině knihovníků, protože ty malé knihovny, v každé obci máme knihovnu, prostě to je dneska tristní, jo, když to musím tak říct. U mnohých ne, ale mnozí knihovníci potřebují vzdělání, potřebují se vzdělávat, takže není to jenom o tom, že zapnou počítač, že pustí internet, ale měli by umět víc a to neumí. Děkuju. A ještě dám slovo Honzovi. V Moravskoslezské knihovně tam možná dochází s novým panem ředitelem nějakým změnám, nebo je to tak, cítíš tam, že se tam drží nějaký ten kurz, nebo je to mírně jinak? Myslím si, že se trošičku víc začíná spolupracovat a knihovna se otvírá dalším partnerům, hledají se nové cesty, takže třeba letos jsme poprvé měli možnost na naší půdě uvítat aktivněji Univerzitu třetího věku, že naši
kolegové pro ně měli přednášky z oblasti knihovnictví a představovali vlastně fondy knihové na takto zaměřené záležitosti. Doteď jsme tam pouze jenom hostovali v tom smyslu, že u nás to probíhalo, ale jinak postupně se ty aktivity rozvíjí, chceme se víc zaměřit na seniory a chceme taky do určité míry lépe podchytit střední školy. Jinak primárně naší cílovou skupinou jsou vysokoškolští studenti, pedagogové, doktorandi, akademičtí pracovníci. Dobře, děkuju. U vás vlastně asi z logiky věci odpadají ty děti, protože tam nemají samozřejmě přístup, respektive je to tam omezeno od nějakého věku, takže tam tyhle věci neděláte, ale vy to zase nahrazujete těmi studenty. Tak, možná jsme si tady řekli, na koho cílíme, tak teď možná by bylo zajímavé říct si vlastně jak na ty naše cílové skupiny, my se nějakým způsobem zaměřujeme, jak je do té knihovny lákáme. Vlastně, když si vezmu děti, tak tam asi prvotní, a já vlastně to znám taky, když jsem začal chodit do knihovny, tak jenom kvůli tomu, že mi tam vzala paní učitelka se svojí třídou a měli jsme tam nějakou lekci. Ale jsou ještě nějaké jiné možnosti, jak tam vlastně ty děti lákat? Nebo co vidíte jako nejefektivnější? Já myslím, že je to nejjednodušší, je nalákat děti do knihovny, že pak čím jsou starší, tak tím je to pak složitější. A kromě toho, že tedy mají tu školní nějakou lekci, kdy přijdou se školou do knihovny, tak si myslím, že právě to není nejenom u nás, ale ve všech knihovnách, kdy se pořádá spousta mimoškolních nebo těch volnočasových aktivit pro děti, které jsou pro ně zajímavé. U nás možná ještě víc jsou akce fakt pro celé rodiny, kdy přijde celá rodina a pak si zvyknou, že tam přijdou, i když se žádná akce nekoná. Takže si myslím, že knihovny umí nabízet zajímavé aktivity a u nás v Třinci si myslím, že už jsou lidi na to zvyklí, že jako nepřekvapí, že děti rádi chodí do knihovny. Teď už i Mahenka, to je Mahenova knihovna. Máme tři oddělení, to znamená děti, mladí a pak až dospělí. Takže my vlastně se už snažíme dneska ty aktivity i ten marketing potom opravdu úplně rozklíčovat na co nejužší skupiny, jo? Takže to jsou fakt malé děti s rodinami, větší děti, ještě větší děti a pak už samozřejmě nastupují teenagery a díky tomu, že máme oddělení samostatné jenom pro mladé, tak jsou tam dva lidé, kteří zase se specifikují jenom na tuto úzkou skupinu. Takže zase jsou schopni připravit ty pořady na míru této skupině. Takže to jsou už potom takové ty bláznivé akce a hororové akce, takové to, co mladí lidé říká se, že hlavně, že přijdou a nemusí to být až tak jako vzdělávací, hlavně, aby přišli, protože to je ta kritická věková skupina. No a pak už vlastně ti dospělí, už je to mnohem složitější, žádná dospělá populace neexistuje. A my teď máme kolegyni, která je tam teda pro to vzdělávání dospělých a ona zase říká, pro ně ideálně zase rodič, pro rodiče, to je výborná skupina, která teda zajímá to, jak pracovat s dětmi nebo i pro nějaký vlastní osobní rozvoj a seniori. Já si myslím, že jako cílit někde mezi tím, tak potom třeba podle zájmu těch lidí, jo, ale tam už ten věk jako nehraje roli. Ale snažíme se to opravdu vždycky jako co nejúžeji vyspecifikovat. Ano, a pak najít tu dobrou formu toho marketingu. No. Takže v podstatě budujete nějaký ten vztah od mala u těch dětí a potom máte nějaké kanály, kterými je dostáváte, to znamená třeba přes sociální sítě nebo... Ano, každá ta skupina si pak samozřejmě podle toho, my už od prenatálního věku pracujeme s dětmi, u nás se tím chlubí kolegyně, že už vlastně některé děti zná, ještě když chodili maminky s bříškem, takže je to takové zvláštní, ale opravdu, jo, maminky mají svoje kanály, kterými komunikují, připravují ty lekce. Seniori, je to zase úplně jiný systém. Děti samozřejmě přes rodiče, anebo pak u nich jsou letáčky, že jo. Teenagery už jsou na sociálních sítích, takže opravdu potom je to velmi specifické, jak se komunikuje s každou skupinou jinak. A možná mě to zajímá, ještě zapojujete ty jednotlivé lidi z těch určitých cílových skupin, třeba ty maminky, aby k vám šli udělat nějakou akci,
nebo třeba nějak využívat jako dobrovolníky nebo něco takového? Ano, ano. My vlastně jako první takový klub, máme klub seniorů taky, Duha, který už funguje možná taky takových 10 let a ten byl právě založen na principu toho, že to bude klub seniorů, ale dobrovolnický klub, kde oni sami si mají definovat náplň té činnosti. Ne, že my jim vybereme, jaké budou kurzy, jaké budou aktivity, ale oni sami se scházeli jednou za rok, jednou za půl roku a řekli si, tento rok by nás zajímalo to, to, to a my jim samozřejmě pak připravíme nebo pomůžeme zajistit lektory nebo nějaké ty hosty, ale oni sami by si měli určovat témata a i zpočátku nám pomáhli propagovat. Vlastně oni zase mají ty svoje, u seniorů je to specifické tím, že je lepší, když to předávají někde mezi sebou osobně, takže nám ty seniorky roznášely letáčky do těch jiných klubů seniorů, takže to bylo jako takový úplně první počin, kdy jsme zapojovali tu cílovku. No a pak je toto vlastně asi nejintenzivnější, jsou ti mladí lidé, protože to oddělení funguje nejenom jako knihovna, ale také jako informační centrum pro mládež a jako dobrovolnické centrum pro mladé lidi. A tam je to nejvíc, tam i ta naše vlastně iniciativa vede k tomu, aby bylo celé to oddělení fungovalo na základě iniciativ mladých lidí a snažíme se ty mladé lidi nějakým způsobem motivovat, podporovat. A i vlastně díky městu, které podporuje projekt na takhle, město, já to zjednoduším, město uvolňuje každý rok nějakou částku na projekty mladých lidí, aby je právě podpořilo v těch iniciativách, jo, takže vlastně se ty mladí, no a pak si sami potom třeba podílejí na propagaci a tady těch věcech. Jo, děkuju. Děkuji, řeknu asi něco podobného jako Martina. Pro nás základ toho, jak lákat do knihovny, nebo je v podstatě ta rodina. Hodně tady mluvíme o školách, to samozřejmě taky, ale opravdu za základ považujeme rodinu a snažíme se té rodině nabízet něco užitečného po celý život. Takže my třeba začínáme s tím, že jak dělají městské části nebo obce, vítání občánků, tak vlastně při těchto slavnostních aktech my třeba dáváme rodičům vlastně takový certifikát do knihovny, že jakmile jako jejich dítě naznají a to bez ohledu na věk, tak ho mohou jít vlastně kdykoliv přihlásit do knihovny. Tenhle projekt, když jsme o tuhle nabídku, když jsme poprvé řekli starostům městských částí, tak musím říct, že potom velmi s nadšením sáhli a funguje to už dlouhá léta, oni se sami hlásí, teď budeme mít vítání občánku, potřebujeme tolik certifikátu, je to velmi jako adresné pro tu městskou část. Takže tady začíná ten vztah jako trošičku se budovat. Ty rodiče samozřejmě ne vždy přijdou, ale velmi často skutečně přijdou, myslí na to, takže tady to začíná. Už jsem před chvilkou zmínila, že třeba máme, pokud se týká té dospělé populace, tak se věnujeme třeba rodičům, nebo rodičům, říkám záměrně ne maminkám, ale rodičům na rodičovské dovolené máme klub pro ně, kteří původně to začalo pouze z našich zaměstnanců, a teď je to normálně aktivita pro veřejnost, kde oni si hodně sami také říkají, ano, tohle bychom rádi se věnovali. Teď zrovna bylo téma nějaké publikace na určité téma a tak dále. Čili tohle je zase prostor, kde oni velmi adresně si určují, ano, tohle chceme s knihovnou v knihovně dělat, těží z ní informace. Chtěl si se zmínit o jedné důležité věci, aby knihovna byla prostorem pro rodinu, je to také hodně o otvírací době. O tom jsme tady zatím nemluvili, ale ta rodina musí mít kdy do té knihovny společně přijít, takže u nás třeba opravdu soboty, kdy máme otevřeno v ústřední knihovně nebo v Mahenově památníku v neděli, to se staví prostě opravdu rodinnými záležitostmi. Je ta návštěvnost celé té rodiny tam největší, takže nezapomínejme na to, aby ta rodina vůbec měla šanci tam přijít. Přeskočila jsem ještě jeden, řekněme, v té věkové hierarchii důležitý moment, co knihovna nabízí. Máme u nás, tam, kde jsou na to samozřejmě vhodné prostory, si tzv. Family Pointu. Je to projekt, který funguje v rámci celého Brna i v jiných institucích, ale začal u nás původně úplně samostatně, šťastnou hodou okolností se propojil tady s tím celoměstským projektem. Ta síť těch Family Pointů má určitý standard, co se tam musí nabízet, jaká služba,
koutek na přebalování, kojení, možnost nakrmit to dítě, ale především také informace pro ty rodiče o službách v městě Brně, třeba bezbariérové dostupnosti služeb. Takže my třeba tomuhle jsme nově v ústřední knihovně dávali mnohem větší prostor, protože je to jeden z nejfrekventovanějších prostorů, kteří si ty rodiče prostě našli. A já mám vždycky ohromnou radost, když tam třeba vidím sami muže, tatínky, já jsem říkala, že to je nějaká speciální akce pro chlapy, ne, prostě se tam náhodně sešli, takže tady si myslím, že jsou ty velmi důležité momenty, kdy ty rodiny vnímají, aha, ta knihovna je tady prostě prostor, kde my můžeme pobýt, kde můžeme prostě načerpat nějaké zajímavé informace, no a tak bych samozřejmě mohla pokračovat dál. Myslím si, že také budování toho vztahu a jak lákat do knihovny je docela důležité, nezapomínat participovat na aktivitách, které dělají jiné subjekty, nejenom si říkat, čekat, až přijdou do knihovny, ale vycházet z té knihovny ven, ať už jsou to třeba celoměstské akce, nebo já nevím, Brně Majáles, aktivity jiných center volného času, všude tam se snažíme infiltrovat a i touhle cestou prostě přilákávat, ano, teď jsme tady, ale pojďte za náma do knihovny, protože to a to prostě umíme. Takže teď záměrně nemluvím o tom, jak lákáme teda ty školy. Máme, myslím si, docela, bych řekla, není to štěstí, to je výsledek dlouhodobé práce, že třeba opravdu i v té ústřední knihovně, tady to taky padlo, ten zájem je tak velký, že ho nestíháme všechny, jakoby řekla, jakobych dostatečně kapacitně ošetřit, takže je to otázka potom schopnosti třeba posílit ten personální tým. No a Pokud bych se měla zmínit ještě o těch teenagerech, tak samozřejmě ne, že bychom se tomu nevěnovali dřív, ale u nás třeba v knihovně před časem došlo k tomu, že jakoby to oddělení pro mládež existovalo, pak zaniklo, už je to poměrně dávno, jako s tím, že oni jsou vlastně, už se cítí byti dospělí. A nakonec se ukazuje, že přece jenom je to kategorie, která potřebuje svůj nějaký neformální prostor, který je jenom jejich, kde je hodně na těch aktivit mohou participovat, takže jsme se k tomuto modelu znovu velmi aktivně vrátili, včetně toho, jezdili jsme se učit ledas, kde do Třince samozřejmě taky, ale včetně toho, že tam musí být potom knihovníci, kteří jsou specializováni na práci s touto věkovou skupinou a momentálně mám, musím to zaklepat, doufám, tam dva mladé lidi, včetně jednoho mladého muže, který teda si myslím, že to uchopili za velmi dobrý konec. Tak asi prozatím stačí, abych dala slovo dalšímu. Ještě tě opučím. Děkuju. No, já když to tak poslouchám, tak v podstatě my lákáme, my vždycky já nebo moje kolegyně vyjedeme na nějaký takovýhle setkání, zapíšem si ukradného, pak to u nás jako zavedem. Takže my nejsme ti, co by vymýšleli a šli by jako tou cestou. Takže jsme byli v Třinci, viděli jsme M-klub a dělali jsme si klub, teď trošku bojujeme s tou náplní pro ty týdny, že ještě to úplně neumíme, ale prostě ten prostor tam je. Byli jsme v Mahence, viděli jsme Family Point, takže jsme začali pracovat na tom, aby u nás mohly maminky alespoň nakojit, byť máme ten prostor malej a ošklivej. Takže po téhle stránce se jako snažíme, já, když se tady mluvilo o těch dospělých, tak já bych se přece jenom posunula ještě k těm seniorům a podělila se o to, co nám se osvědčilo. My jsme si v rámci těch vzdělávacích aktivit vytipovali několik aktivních seniorů a požádali jsme je, v podstatě jsem vyhlásila, že hledám radu čtenářů, to znamená ty, kteří by nějakým způsobem mohli ovlivňovat činnost naší knihovny. A nemyslela jsem to teda teď jenom tak úzce, nebo nemysleli jsme to s kolegyněmi tak úzce jenom prostě na ty vzdělávací aktivity, ale obecně vtáhnout je víc do toho veřejného dění. Jako motto jsme si vzali, teď nevím, jestli ta definice byla od Ali, že informačně gramotný člověk je ten, kdo se umí rozhodnout a umí se naučit a tak dále, tak dále. A musím říct, že to se teda osvědčilo už několikrát i mě jako ve vedení knihovny, protože na některé jednání třeba se mnou ti lidé byli schopni jít a byli schopni argumentovat, což je vždycky příjemný. A naopak oni zase, každý z nich měli nějakou skupinu lidí, kteří by třeba do té knihovny čas nenašli. A teď nemyslím, že by se byli v té pozici toho, kdo se chce vzdělávat, ale ten, co dokáže něco nabídnout. A my bychom se k ním asi neuměli vůbec dostat.
ale přes tyhle ty sítě to prostě zafungovalo a tady si myslím, že teď už celkem možná ani neoprávněně nebo neoprávněně v rámci toho města sklízíme takové ty plody toho, že ano, v Kutníhoře, v Knihovně ty seniori mají svoje zázemí a je to fajn. Na druhou stranu to, co říkala Liba, si myslím, že je hodně důležitý, protože a speciálně u nás na těch menších městech, protože když bychom chtěli cílit, třeba Martina mluvila o těch maminkách na mateřské dovolené, tak o dva domy nad knihovnou je výborné mateřské centrum, které se jmenuje Matky sobě. Jsou to lidi, kteří opravdu dělají výborné vzdělávací aktivity obsahově, které ty lidi zajímají, ale my jsme se dostali do pozice toho, že jako participujeme, získáváme pro ně zdroje, když něco potřebují, dokážeme jim dát nějakou základnu, kterou nemají, protože oni samozřejmě nebudou nikdy disponovat kopírko, blablabla, těma věcma. Takže to si myslím, že je zase taky pro tu knihovnu důležitý, že nás vnímají jako by takový to zázemí, který můžou využít. A i několik těch našich grantových nebo dotačních žádostí vlastně směřovalo právě na to, aby jsme si vytvořili technický zázemí, aby jsme měli třeba notebooky, které můžeme půjčit těm lidem, když je budou potřebovat, nebo promítací plátno s dataprojektorem, aby si to od nás mohli půjčit a nestálo je to žádné peníze, takže to si myslím, že je pro tu knihovnu taky důležité. Ale netroufám si říct, že informační vzdělávání opravdu v tom smyslu těch dovedností cílíme na, když tady mluvila Šárka o těch nezaměstnaných nebo o těch lidech 55+, asi se u nás taky objevují v některých těch skupinách, ale touto cestou my jsme teda jít neuměli. Ne, možná, že nechci říct nechtěli, ale prostě jsme to neuměli a asi to neumíme doteď. Možná tady je krásně vidět to zapojování těch partnerů, že vlastně opravdu nemusíme dělat všechno, ale ono stačí vědět, komu můžeme pomoct, dát mu tu podporu a najednou se tím ušetříme práci, ale jsme zase vnímáni jinak tou komunitou, protože taky vlastně něco děláme pro ty lidi. Mhm. Určitě jsme komunitními knihovnami, všechny, co tady sedíme, tak zastupujeme ty komunitní knihovny. A to, co jste řekl, je naprostá pravda, to bych vyzdvihla, protože ta spolupráce bez té to prostě nejde. Ať je to velké město nebo malé, prostě my se tam všichni známe, hodně spolupracujeme s neziskovým sektorem a umožňujeme, aby si aktivity dělali u nás. Když jsou nějaké odborné přednášky, tak samozřejmě se spojíme s mateřským centrem Klubíčko u nás a oni vyšlou samozřejmě rodiče, a děti si tam pohlídají vlastně ty paní, co tam pracují, takže je to takové vzájemné, je to perfektní. Spolupracujeme s celým neziskovým sektorem v našem městě. Já bych teď trošku odbočila možná do jiné cílové skupiny tady, protože všechno, co zaznělo, já se nemíním opakovat. Samozřejmě hluboce jsem souhlasila s otvírací dobou knihovny, protože to si myslím, že pokud je ta knihovna špatně otevřená, tak není dostupná, to je špatně. Ale my máme, ještě pod námi je turistické informační centrum v Kroměříži, možná ho navštívíte, až pojedete k nám, máme tam řadu atrakcí, teď tak přijďte. A v tom turistickém informačním centru samozřejmě je, my nemáme Family Point, protože to je v podstatě, nesplňujeme některé ty podmínky, takže my ho máme takové Family Point v knihovně bez Family Pointu. A měli jsme třeba takový problém, protože samozřejmě máme ho umístěné na sociálním zázemí a to, co říkala kolegyně, že v podstatě jsou tam tatínci, že takže jsme teď, jak ten přebalovací půl, takže jestli ho budeme muset dělat na obou dvou místech, tak to je jenom tak jako odbočuju, ale my nabízíme teda služby i turistům a možná to spojení knihoven a turismu, který se tady trošku snažíme s Kutnou Horou, protože jsou to UNESCOvy města. No, Kutná Hora je UNESCOvy, my máme jenom zámek. Ale je možná zajímavé a atraktivní téma, protože my třeba v tom TICu našem máme i čtenářský koutek a máme tam samozřejmě i počítače pro veřejnost, internet veřejný. Takže je to spojení vlastně s tou knihovnou, takže my tam máme vlastně trochu i statistiku a počítáme si návštěvnost, ale zároveň nabízíme
i průvodcovské služby a někdy, když kolegyně onemocní, tak samozřejmě mi za ně zaskakuje. A co je taky podstatné, aby v těch knihovnách byli lidé, kteří umí cizí jazyky, to si myslím, že je hodně, hodně důležité a já vždycky, když se mi tam hlásí zájemci o práci a zeptám se, jaký umí jazyk a řeknou mě, že umí pasivně německy, tak si říkám, to snad není v dnešní době možné, jo, takže my potřebujeme vzdělané knihovníky, ale taky, aby uměli cizí jazyky, protože děláme mezinárodní projekty. Tak ještě se zeptám Honzy, jak oni propagují své lekce informační gramotnosti nebo vůbec to své vzdělávání a samozřejmě na partnery se zeptám, s tím třeba spolupracujete. Tak co se týče propagace těch lekcí nebo školení, které u nás probíhají, tak každý měsíc knihovna vydává newsletter, kde informujeme naše uživatele o tom, co nového v knihovně chystáme a jaké akce v tom následujícím měsíci se odehrají. Ten newsletter vychází jak v elektronické podobě, to znamená e-mailem ho dostávají všichni uživatelé, kteří jsou zaregistrovaní nebo mají zájem ho dostávat, tak i v tištěné podobě v knihovně. Máme nástěnky, máme web knihovny a pak samozřejmě také nějakou placenou inzerci v tisku, který vychází v Brně z přehledy kulturních akcí, takže touto cestou se snažíme jít. A potom také, už když jdeme cíleně, tak pokud to jsou lidé, kteří chodí třeba opakovaně na ta školení, mají zájem o ty informace, tak od nich získáme jejich e-mailové adresy, samozřejmě s jejich souhlasem a potom dostávají dopředu už informace přímo na e-mail, že se tahle ta akce uskuteční. Takže snažíme se jít i trošku tady tou cílenější cestou pro ty skupiny. Jinak, co se týče spolupráce, tak teď chystáme jeden projekt s Národním ústavem pro vzdělávání a co se týče třeba těch odbornějších záležitostí, tak si zveme lektory i z úřadu průmyslového vlastnictví, z dalších partnerských institucí, tak jak je potřeba zase z oblasti jednotlivých těch vědeckých oborů, tak jak to třeba doplňujeme podle toho, jak je to školení zaměřené. Jasně, takže to tam je to spíš na té bázi těch lektorů, že přímo oslovujete konkrétní lektory, jasně, chápu. Další téma, kterému jsme se mohli věnovat, je podpora zřizovatele. A já možná záměrně začnu od Kroměříže, protože myslím, že paní ředitelka byla v zastupitelstvu, jestli to... Pořád ještě. Ještě jste pořád, skvěle. Ale v opozici. Jak vám to pomáhá v knihovně? Má to nějaký vliv? Prošla jsem koalicí radní a teď jsem v opozici momentálně. Jo, má to vliv samozřejmě, no, tak, ale nikdy jsem nevyužívala toho, že sedím v zastupitelstvu, abych si nahrábla finance. Vždycky to bylo o tom, že jsme potřebovali ty finance na, samozřejmě na, to, na ten provoz a potom dokrývání některých projektových věcí. A vzhledem k tomu, že Kroměříž byl hrozně zadlužený, tak těch financí nebylo moc, dneska už není. Ale já bych řekla, že my máme výbornou pozici ve městě, protože jsme jediná knihovna. Brno samozřejmě je to konkurence, že? Tak jako v Brně určitě jsou nějaké konkurenční knihovny? V Brně? No, je. Je konkurence? Ne. Brno nemá konkurenci, tak to je fajn. Ale my taky ne, v Kroměříži, protože tam žádná v podstatě knihovna tohoto typu není. Jsou tam paměťové, samozřejmě knihovny paměťových institucí, archiv, muzeum, takže my s nimi spolupracujeme, zámecká knihovna, takže se potkáváme, děláme nějaký drobný projekty spolu, ale jako ta podpora na to, co jste se ptal, ta podpora toho zřizovatele jako je, já to cítím a v podstatě dostávám finance na ty potřeby, které ta knihovna má, nechci nic mimořádného. Je třeba vysvětlujete ty věci, že potřebujete ty finance, musíte to nějak třeba dokládat hodně čísly, nebo ani to moc zřizovatele nezajímá, zkrátka dá balík peněz a tím to skončí? No samozřejmě musíme dokládat mzdové inventury a tady toto, což je normální, běžné, asi to dělá každá instituce, ale pokud chceme něco nad rámec toho běžného provozního vydání, které je, tak to samozřejmě musím dokládat. A musím si to nějakým způsobem obhájit, jo? Takže jestli je potřeba něco udělat a je potřeba v té knihovně pořád něco zlepšovat. Opravdu, já nevím, od vstupu až po třeba
výměna podlahovin a podobně, tak to si myslím, že zase je důležité. A když do té knihovny chodí hodně lidí a má dobrou úroveň a my si zveme samozřejmě i ty radní na aktivity, tak oni to vidí, že tam lidé chodí, že jsou spokojení, tak jako přejí a potom jako ty peníze dostanu. Samozřejmě, že bych si přála daleko víc, ale prostě dostanu, no, jo, je to slušný. Takže vlastně radní chodí do knihoven, to jste už na úrovni toho vedení, jak byla ta pyramida, tak nebo nevím, jestli jste tady byla na ten začátek, když jsem měl tu prezentaci, ale tam byla nějaká ta úroveň, že jsou knihovníci, přátelé, uživatelé, kteří propadují tu knihovnu a potom je ta úroveň vedení, že když dostanete to vedení do těch knihoven, aby poznávali ty služby a pak je propadovali, takže to je vlastně to nejlepší. Tak jo, tam, ale... už tam no, tak jako jsme, tak protože se tam pohybuju, tak samozřejmě jsou to moji kolegové, takže oni za mnou chodí a vidí to v té knihovně, ale starosta třeba, je to učitel, takže on do té knihovny chodí, že? Ale děláme řadu akcí, na které samozřejmě zveme místo starosty a tak dále, takže i ta spolupráce s tímto je dobré, taky jsme tam dělali kdysi i zasedání zastupitelstva, což taky stálo za to teda to vidět. A možná, než jsem si to zažila na vlastní kůži, ale než jsme tohleto začali, začali cílit na ty zastupitele, tak jsme zjistili vlastně, že z těch 27 máme, tak byli dva čtenáři knihovny, což je hrůza, jo? To bylo dřív. Takže já se hned, jak přijedu, tak se podívám, kolik jich je a jestli se to nějakým způsobem zlepšilo. Je potřeba ty lidi tam dostat do té knihovny. Dobře, děkuju. Já poprosím dobrý hlubu. Já ti to půjčím. Děkuju. No, podpora zřizovatele, já musím říct, že my teď taky jedeme na poměrně dobré vlně, jakoby sklízíme trošku teď to ovoce, takže s běžnými provozními náklady problémy nemáme a ve své podstatě nám zřizovatel nezasahuje do toho balíku, který zdůvodním v několika kolech na odboru kultury, následně prostě taková ta běžná kolečka, která probíhají. Ale v rámci toho balíku už si pak můžu vlastně celkem svobodně rozhodovat, co s těmi finanční prostředky udělám. Je pravda, že ta komunikace se zřizovatelem se co 4 roky mění. My máme také 27 zastupitelů a máme 9 radních a z nich 3 mají pouze základní vzdělání. Takže některé věci se pak prostě vysvětlují o něco složitěji a dá nám to trošku víc práce. To je prostě fakt, ale na druhou stranu, jak podotýkal jeden kolega, od toho bereme ty příplatky za vedení, aby jsme to s těmi lidmi uměli vydiskutovat. Takže snažíme se, je výborný, když přijdou do knihovny, zvlášť na tom menším městě, ty argumenty nebo ty obdivné věty se občas opakují. My jsme třeba teď nedávno měli, zúčastnili jsme se projektu Yom HaShoah, možná jste to zaregistrovali, čtení obětí holokaustu a požádali jsme naše vedení, aby četlo také ta jména. A naše paní místostarostka byla dojatá počtem lidí, které potkala v knihovně. Takže to mě potěšilo, že tuhle emoci jsme v ní vzbudili, nebo ti naši čtenáři. Ale jinak musím říct, že vím, že některé kolegy ten zřizovatel podstatně víc svazuje, hlídá třeba mzdové fondy a tak dále, to mně se třeba neděje. A pak je tedy rozdíl v tom, jestli ta knihovna má právní subjektivitu, nebo jestli je organizační složkou, protože pak samozřejmě to vedení knihovny má těžší pozici třeba než ten statutární zástupce. Takže já si v tuto chvíli na podporu zřizovatele k tomu běžnému provozu a ve vztahu třeba k konání lekcí informačního vzdělávání vůbec stěžovat nemohu. Samozřejmě ve chvíli, kdy se snažíme prosadit přestavbu knihovny, kde se jedná o tvrdé investiční prostředky, které daleko přesahují možnosti naší organizace, tak tam je to potom samozřejmě složitější a knihovní advokacie mi přijde k dobru, uvidíme, jestli se to povede. Ale jinak říkám, s tím běžným rozpočtem v tuhle chvíli nemáme žádné problémy. Knihovna Jiřího Mahena vlastně před několika lety, před 5 lety vlastně prošla docela velkými škrty, tak jak je to teď, má podporu města Brna?
Tak já už bych se nechtěla moc vracet k té historii těch škrtů, ale nicméně pokud vám někdo téměř ze dne na den vezme 20% rozpočtu, tak to není kosmetická úprava, to tehdy bylo o drsném, zejména propouštění lidí a také zavírání některých poboček. Musím říct, že k plusu našeho zřizovatele, že tehdy slíbil, že když se nic nezmění, takže nám zase ten rozpočet vrátí, čemuž jsme teda v podstatě nikdo nevěřili, nicméně stalo se tak. Takže jakoby ten rozpočet ten třetí rok potom zase saturovali, takže jako zcela zásadně si stěžovat nemohu. Co mi ale dost vadí, je, že jakoby zřizovatel s násnutí, že říká dělat střednědobé výhledy, plány a tak dále, a že my to vždycky poctivě uděláme, řekneme v téhleté oblasti se chceme rozvíjet a opravdu u nás teď, kde to jde ten tlak největší, kde se potřebujeme rozvíjet, jsou právě ty komunitní nebo vzdělávací aktivity, což je samozřejmě provázeno požadavkem na zvýšení personálu. Tak my to vždycky všechno poctivě popíšeme, zdánlivě se to jako projednává, pak přijde instrukce a další 3 roky nesmíte chtít ani korunu navíc, zmanagujte to, jak chcete, klidně dělejte, co toužíte, my vám proto dáváme zelenou, ale nic na to nechtějte. Takže to je taková trošku jako holá realita, tak to mě tak, nevím, jestli je to úsměvné, nebo pláči, ale vždycky nás to stojí spoustu energie, takže jako nás to nutí na některé věci trošičku jakoby odlesa. Třeba u nás se teď podařilo, že sice nechtěli o jakoby rozvojových aktivitách slyšet, nicméně připustili, že nám dají na udržitelnost projektu, které už jsme jako zrealizovali, takže díky tomu třeba se nám nakonec podařilo pro letošek jako dostat do rozpočtu docela dost jakoby věcí nečekaně a třeba i na to posílení jakoby těch personálních kapacit, ale nejsou to věci, řekněme, systémově trvalé, jo? Když vyprší udržitelnost, oni to dají účelově, tak nám to zase vezmou. Takže je to takový, jak bych řekla, neustálý souboj trošičku fikanosti, jak to tomu zřizovateli vyargumentovat, ale zásadně, tak jak třeba říká i Gábina, on nám do toho nemluví, co chceme dělat, to už třeba jsem tady vlastně v té prezentaci říkala, je to na nás, on nám uloží, plňte se statutární povinnosti nebo povinnosti, pro které tady existuje, a dělejte to s penězmi, prostě, které máte, od toho jste tam manažeri, abyste to zvládli. Tak to je takové hodně rafinované od nich. Co ale musím říct, že se hodně dobře daří a jakoby je to výsledek toho, oni chtějí být ti politikové vidět, takže říkáme knihovno, dej jim příležitost být vidět i v knihovně. Třeba z roviny města za stolik těch politiků, že by toužilo být vidět v knihovně, nemůžu říct, ale v městských částech zcela určitě ano. Oni velmi rádi chodí prostě na čtení z veřejnosti, na jakákoliv témata třeba odprezentovat, které se týkají té městské části a tak dále. A nese to své ovoce i v tom, byť my jsme financovaní městem a městská část k nám jako z hlediska financování nemá absolutně žádné povinnosti, tak nám dobrovolně dávají jakoby příspěvky právě třeba na ty kulturně vzdělávací aktivity, na nákupy knih. Takže ta komunikace si myslím, že vždycky se každému prostě vyplatí, byť třeba zdánlivě ten odraz hned není promítnut do těch peněz, ale do toho povědomí, že ta knihovna tady je, že existuje, to je velmi důležité. A já jsem třeba během teď posledních 2 let úplně fascinovaně trošičku se dívala na to, že my máme vlastně knihovny nebo pobočky v každé městské části, kromě 2. A najednou tam je Řevnivost. A my chceme taky knihovnu, jo, Medlánky konkrétně, takže teď velice usiluje to mít knihovnu. Je tady v Brně jedna taková sociálně vyloučená lokalita. Najednou pan starosta, protože Brno přijalo jako tady program takový, jako tak říká, já musím mít v této lokalitě knihovnu, jo? Takže nese to své ovoce i takové ty globální politiky třeba v těchto odrazech, což nás samozřejmě těší. A už jsem tady taky zmiňovala, my třeba zveme ty s nimi starostů do knihovny, aby zasedali u nás, zveme zasedání kulturních komisí u nás. A to všechno nese své ovoce, že oni si vždycky někde to přece jenom propojí, že ta knihovna je k něčemu užitečná, hodně globálně řečeno. Když se tady bavíme o tom lobbingu, máte třeba nějaké osoby, přes které víte, že ty věci lépe protlačíte, nebo je to spíš, že prostě to představíte třeba Jadě, nebo... Určitě ano, určitě si vytipujete, prostě víte, že někteří starostové, kteří jsou třeba místní starosty, ale působí také v městském zastupitelstvu, tak
Víte, že je váš velký fanda, velký příznivec, ale je to třeba i oklikou přes univerzity, je to třeba i přes kraj, bytě zdánlivě by nás kraj, protože nejsme krajskou knihou, nemusel zajímat, tak kraj nabízíme možnost třeba řady, já nevím, odprezentovat jejich projekty u nás, jejich výstavy, takže je to i o krajské politice, určitě si musíte ty styčné osoby hledat. Když už jsem vzpomněla ten kraj, tak třeba projekt kraje Senior pasu a rodinných pasů, což je projekty kraje, tak vlastně my jsme byli jejich z oblasti tady tohoto ranku vlastně první úplně pilotní takovou vlajkovou lodí, takže třeba i to neslo docela velké ovoce o tom, že i kraj o nás ví, že řadu věcí jako chce u nás realizovat a také třeba přes organizaci, která vlastně provozuje jakoby ty rodinné pasy a senior pasy, tak nám nabízí zase třeba vzdělávací programy, které vlastně oni mají ve svém portfoliu, to už je o tom partnerství, do kterých my prakticky nemusíme vlastně vložit ani korunu, ale dostáváme ji na půdu knihovny. Jo, děkuju. A jak se lobuje v Třinci? No, my jsme takový vzorek skvělý, tady my nemáme problémy nikdo. Možná by tady mohla Marcela z Litvín říct taky o tom, jak to vypadá ve městě, kde to není tak jednoduché. Se můžeme zeptat potom. Ale já musím říct, že v Třinci jako, je to asi podobné, že knihovna má velkou podporu, my máme skvělé vedení. My už asi čtvrté nebo páté období máme nepolitické vedení města a je to obrovsky znám, je tam kontinuita. Takže se daří projektům, daří se rozvoji města a podpora knihovny je skvělá a myslím si, že naopak i politici využívají knihovnu pro vlastní propagaci a já jsem vlastně takhle byla před lety taky oslovena už nynější paní starostkou, abych šla na kandidátku a vlastně po těch letech jsem se dostala taky až do rady města, ale musím říct, že toto i předchozí volební období, dokonce se knihovna dostala na 4 nebo 5 politických stran jako jeden z bodů, protože knihovna byla ve velmi špatném stavu a ta rekonstrukce knihovny před lety už byla jako víc než potřebná. A nejenom ta naše strana, ale i asi další 4 to měli ve svých volebních programech, že prostě zrekonstruují knihovnu a že to pro ně bylo nějak zvlášť asi zajímavé volební téma. Takže jakože v Třinci teda asi myslím, že je to dobré. A co se týká financí, tak je to asi tak, jak tady bylo řečeno. Nastavíme si rozpočet a pokud tam nejsou nějaké extrémní výkyvy nebo extrémní požadavky, tak nám ho schválí, i když samozřejmě tomu předchází všechny ty inventury a obhajování, ale ta podpora je tam jako znát a my jsme za to vděční, jako vnímáme to velmi pozitivně. A dneska po té rekonstrukci už jsme vlastně jednou z institucí, kterou se město i chlubí, že? Takže vždycky někdo přijde a i mají mnohem větší ochotu i přijít sami na nějakou akci anebo zorganizují si tam vlastní nějaké projekty. Takže to samé, jako podpora je dobrá, úplně jsme se nesetkali, že by nám nějak zasahovali právě do toho, proč chceme dělat to a proč chceme peníze na to, do toho nám vlastně nemluví. Limit máme pouze ten mzdový a to ostatní už je vlastně v naší režii taky. To děkuju. A já se ještě vrátím na Honzovi, kterého jsem záměrně přeskočil, ale možná u tebe by mě zajímalo, protože ty s Adélou máte na starosti nějaké regionální funkce jakoby v knihovnách. Když třeba mluvíte s těmi starosty, je tam vidět ta podpora, nebo musíte s tím bojovat, nebo jak moc, jak dobře se vám daří ty knihovny jako propagovat, prosazovat? Je to velmi různorodé. Někde se daří, někde se nedaří a taky z naší pozice nemůžeme obsáhnout všechno, takže pracujeme s pověřenými knihovnami, s metodičkami a tak dále. Ale samozřejmě zastřešujeme to vůči kraji a komunikujeme především s krajem a pak samozřejmě tam, kde jsou výrazné výsledky vynikající, anebo naopak, kde jsou problémy, kde je potřeba pokusit se nějak podpořit knihovníky v tom místě, tu knihovnu, tu pověřenou knihovnu a tak dále. Dá se třeba říct, jaké argumenty používáte, když třeba říkáte, že by ten starosta měl přispět na tu knihovnu. A to asi možná bys dělal Adéla, já vím, že teďka jsem tě možná tímto jsem trošku zaskočil. Ale není to úplně můj ranec, s kterým bych se zabýval, ale samozřejmě máme standard pro dobrou knihovnu, nebo vycházíme obecně z těch základních dokumentů, ale potom se snažíme taky nějakým způsobem apelovat a ukazovat, kde jinde to funguje, jak to může vypadat, jak to může fungovat, protože přece jenom někdy mezi těmi starosty je taková malá soutěživost, nebo když je to někde blízko v okolí, kde ta knihovna funguje,
tak někteří na to slyší, že když to jde tam vedle a je to takhle bezvadné, tak vlastně si by si to zasloužili ti jejich občané a tak dál. Ale je to hodně o osobních vazbách a je to často i o tom knihovníkovi, který tam je a vůbec o tom, jak je schopen komunikovat s tím starostou obráceně. Je to všechno o lidech, no. To možná taky napadá, že ten Třinec je takový úžasný pro to okolí, že vlastně je tou inspirací. Funguje to tak tam na Ostravsku? Myslíte, jo, pro ostatní města? Ostatní, jasně. Já myslím, já nevím, jestli to můžu tak jako vnímat, ale možná, že ano, asi jo. Já jsem teď potkala kolegu ve vlaku, jsem to už tady vyprávěla, jsme se vraceli z Francie a jsem dobíhala vlak, takže jsem byla taková jako hrozně spocená v tom vlaku a najednou se dívám kolega. A taky z jedné neziskovky vzdělávací a ten byl na tom asi ještě hůř než já a ten zase přiletěl někde z Denveru, tak jsme se tak potkali ve vlaku a on říkal, on teda je z Třince, ale působí ve Valašském Meziříčí a já už si pak připadám, jako že nás pak nemají rádi, spíš naopak, že nás jako všude dávají za vzor a mně to někdy přijde, až jako že nás pak za to právě ty knihovníci nemají rádi. On právě říká, že působí v tom Valmezu a že neustále říká, jak ta knihovna má vypadat, protože tak a tak je to v tom Třinci, tak mě to někdy se až tak jako žerdím, jestli jako jsme opravdu, že to třeba až tak není. No a teď říkal, že o nás mluvil v tom Denveru, jak to jako funguje a jak by to mělo fungovat, tak jsem si říkal, no tak to už jako asi už je moc, no. Ale co se týká okolních obcí, my vlastně taky děláme regionální funkce. A musíme se snažit taky trošičku tu situaci zlepšovat, protože to není dobré u nás až tak v těch okolních obcích. A mám kolegu, který teď je na rodičovské dovolené, takže jsme přerušili teď takovéto působení na starosty, ale to velmi dobře funguje. Takové to, zaprvé si připraví vždycky nějaké čísla, nějaké výsledky té knihovny a řekne tomu panu starostovi, hele, v tom jste skvělí, ale tady máte rezervy a hele, byli jsme vedle a pan starosta tam řekl, že tam taky přidá, tak přece nezůstanete pozadu, takže i tak se jako snažíme. Ale někdy zase slyšíme od těch starostů, však vy to v Třinci děláte, tak my už tady nemusíme, je to pak jako zase, jako někdy se to obrací proti nám, no. Děkuju. Já se možná v téhle chvíli obrátím na publikum, protože zatím jsme vás tady nechali odpočívat a poslouchat, ale možná máte třeba i nějaké negativní zkušenosti, tady zazněl Litvínov, mám své slovo. Asi dál. Tak já bych vypíchla pár takových negativních bodů. Nemůžu zase říct, že by to město k nám bylo úplně macešský, jo, protože díky městu se postavila úplně nová knihovna ze strukturálních fondů v roce 2011, takže nechci zase házet samá negativa. Ale vypíchnu takové věci, které bohužel nám komplikují práci. Když jsem na jednom sezení o rozpočtu povídala o tom, co všechno děláme a jaká je ta náplně pro jaký ty cílové skupiny a všechno možné, a chtěla jsem teda samozřejmě nárůst eventuálně nějakého člověka, který by to mohl dělat, tak jako nenápadně bylo řečeno, tak toho tolik nedělejte, tak toho dělejte míň a tím pádem nebudete potřebovat tolik lidí. Tak na to argumentovat, to prostě jako je dost náročný, jo. To je třeba jeden bod. Dále loni nám sebrali docela dost z nových prostředků, což je taky prostě zásadní věc, která tady zatím vůbec nepadla, jo. Zatím se povídá o tom, jak bychom to měli dělat koncepčně a informační vzdělávání, já nevím co všechno, ale nepad tady plat knihovníka, já nevím, jak je to v ostatních jiných knihovnách, ale teďka jsem přijímala nově kolegyni do dětského oddělení, my jsme knihovna s lokální působností, takže když bude dělat lekce informačního vzdělávání, můžu jít dát do 9. třídy a nástupní plat bez praxe, když to není člověk, který má praxi, tak je nějakých 13,5 nebo něco přes chlup hrubého. Takže to je prostě úplně zoufalý plat, to prostě, kdo by do té knihovny a to je jedno, jestli to je vysokoškolák nebo středoškolák. Takže kdo by za tyhle peníze prostě šel do té knihovny, to je další věc. Takže nám peníze sebrali, takže mě chybí peníze na motivační složku nějakou, prostě nějakou odměnu za nějakou větší aktivitu, to prostě. A ještě s tím, že jako se jim zdají naše platy nadhodnocený, tady ty, co jsem říkala, jo. Takže to je no comment, na to taky jako nemáte úplně co říct.
Další věc, třeba, kterou jsem se setkala, dělali jsme různé počítačové jazykové kurzy, takové ty základní rozhodněné Word na, já nevím, 80 hodin, ale takovej ten základ. Tak nám zase bylo řečeno, že bereme, že jsme konkurence a bereme práci profesionálním firmám, který se počítačovou gramotností nebo jazykovou gramotností zabývají. Jo. Takže jsme dostali v podstatě přes prsty, že sem se nepouštějte, tady prostě je konkurence a nelezte jim do toho. Jo. Takže to je taky taková věc. Oni se s námi sice chlubí, jak říkala Martina, to jo, jako nová knihovna, aktivity a tak, ale že by nám jako něco dali a umožnili nám to jako úplně zase moc ne, no. Na druhou stranu do práce nám nezasahují vůbec, teda jim víceméně jedno, co si jako děláme do nějakého informačního vzdělávání, už vůbec ne, to prostě nám, do toho nám teda opravdu jako nikdo nezasahuje. A nenařizuje nám, co bychom měli dělat, ale spíš kam se teda nemáme pouštět, kde už nějaký kámoš ze zastupitelstva má třeba nějaký zájem a my mu do toho lezem, tak vys ty kurzy, jako jo. No a další věc je hokej u nás, to Martina ví, protože jsme extraligový tým, teda letos se nám to vloženě nepovedlo, to bylo jako úplně nakonec. Ale tam prostě, já vždycky říkám, že v zastupitelstvu sedí puci, který prostě jako myslí hlavně na ten hokej a ta knihovna prostě je někde vzadu. No. Ale já vždycky říkám, že může být vždycky daleko, daleko hůř, takže nechci skuhrát, nechci si stěžovat a prostě někdy hol děláme z prdu kuličku, jak se říká, když na to nemáme, tak hol to uděláme nějak, aby to šlo, ale za málo. No. Možná tady zazněla taková docela zajímavá myšlenka, že my bychom do té knihovny chtěli dostat ty učitele, ale pak jim nabídneme plat knihovníka, jestli je to vůbec jako reálné tam ty učitele tímhle způsobem dostat. A případně jak byste třeba udělali, aby tam ty platy byly na tyhle ty lidi vyšší. Teď můžete kdokoliv, teď je to opravdu kohokoliv, cokoliv napadne. My teď máme kolegyni v parlamentu a já se snažím, aby prolobovala zrušení první tabulky. Prostě to bylo nějaké krizové opatření a ta tabulka se prostě musí zrušit. A tady už podle mě musí buď působit skip, anebo my všichni, kdo tam máme nějaké vazby. Prostě to je tabulka úplně směšná a ta už tady jako dávno neměla být. To je jako jedna z možností. No. Souhlas, ještě jestli k tomu můžu, tak já nevím, 2 roky zpátky byla aspoň ta možnost, že se dalo v platových stupních se nějak pohybovat, že jsem nemusela prostě dát ten první stupeň tomu nastupujícímu, ale prostě mohla jsem se posunout, jo, někam vejš, což zrušili, je zase ten platový automat, kdy si všichni odsedí prostě ty roky a dělají dobře nebo špatně. A jako tím pádem je ta možnost taky pryč, takže tohle, jenomže to tady neovlivníme vůbec, my co tady sedíme, to je prostě vejš podstatně, kam já nevím, jestli my máme možnost zasáhnout. Můžu, jestli teď bych ráda zareagovala, tady padlo skip. V současné době, teď je to pár dní zpátky, víte, že skip je členem Unie zaměstnavatelských svazů, což někdy se někdo také ptá, proč a co to nese. Tak určitě je to důležité a je to teď několik dní zpět, kdy prezident Unie zaměstnavatelských svazů psal adresné dopisy premiérovi, ministrům různým a tak dále, jakoby s argumentací o zvýšení platu o 10%, ale nebylo to tak jako, že plošné učitelům a tak dále. Opravdu těch dopisů šlo, myslím, 5, strukturovaný na školy, na kulturu a tak dále, kde ta argumentace zaznívala poměrně velmi smysluplně, jo, čili jsou to ty roviny, které třeba právě i prostřednictvím toho, že tam ten skip je, máme do určité míry možnost ovlivňovat. Samozřejmě nemůžeme čekat, že hned se všechno uděje, ale ta Unie zaměstnavatelských svazů, musím říct, v současné době se snaží poměrně adresně opravdu lobovat ve vládě adresně na konkrétní lidi. A především si cením toho, když to slyšíme v médiích, tak většinou se to skončí u těch pedagogů už pro školy, více já samozřejmě to přeju, protože stejně tak jsou podfinancovaní, ale toto opravdu nebylo jenom, že školákům dáme více, ale opravdu i kultuře a dalším segmentům, teď přesně nevím, jak to bylo rozdělené, ale je to teď velmi nedávná čerstvá aktivita, takže třeba se něco někde, nechci říct, pohne hned, ale určitě
dalšími cílenými a taky třeba časem ano, ale osobně taky považuji, když už jsme se dotkli té tabulky a vůbec toho automatu věkového, já to považuji za naprosto špatný systém, protože to je naprosto demotivující a když se ocitneme v té situaci, jak říkáte třeba vy, což my jsme ve velmi podobné, kdy na ty netarifní složky platu máte minimum, tak tam prostě ta šance motivovat nebo ještě vůbec vylepšit ten základní tarif, ale hlavně motivovat a rozlišit nějak jinak, než jenom, že si starý a nebo mladý, tak prostě je téměř nulová. Celý ten systém já považuji za absolutně nesmyslný a nedobrý. Já můžu poznámku jenom k tomuhle. Ještě Martina říkala tu tabulku 1, že by zrušila souhlas. A mně se ještě dlouhodobě nelíbí a zajímal by mě i váš názor na to rozdělení peněz vlastně knihovna z lokální působnosti je v nějakém stupni, v regionální působnosti vejš, celostátní vejš. Ale jaký je rozdíl, když já mám knihovnici, která má velký záběr, protože dělá spoustu různých činností. Proč má mít méně peněz podstatně, než někdo z regionální působností knihovně nebo i v celostátní, kde teda dělá třeba užší záběr, protože to je větší specializace. Ale o co je ta práce té mojí knihovnice horší než v té národní knihovně nebo s tou celostátní působností? Jako tohle mě strašně trápí a vůbec nechápu, proč to takhle je, proč v lokálních knihovnách máme mít třeba o 5 000 menší peníze, nebo já nevím, teď jsem plácla, jo, ale než regionální nebo celostátní. Já bych teda platový automat jako motivační prvek úplně nepřeceňovala, protože rozdíl mezi prvním platovým stupněm a tím posledním po 99 letech opravdu není takovej, aby mě to jako fakt dramaticky trápilo. K tomu katalogu prací bych asi řekla, že byl prostě doba jeho vzniku byla někdy, je to vždycky hrozně citlivý téma, kdo se zúčastnil nějakých těch jednání a těch lobby za platy, tak ví, jak dramatický to je. A já jsem zažila několik jednání s náměstkem ministra financí a není to úplně zážitek, na který bych vzpomínala s láskou. Takže obdiv mají všichni, komu se to prostě daří, ale jenom jsem chtěla říct, že u katalogu prací, a my jsme to s Marcelou už opravdu načli, tam došlo k jednomu zásadnímu problému, který nechápou ani ti zřizovatelé, kteří stanovují třeba platy nám jako ředitelům. Oni ho berou jako výčtový, ne jako vzorový. Tam je mnoho věcí, které umožňuje postavit toho pracovníka mimo ty vypsané. Mluvili jsme o tom, že Marcela tam staví profilaci fondu téměř u kohokoliv, aby mohla dát trošku vyšší plat. Tak mně se třeba v Kutýhoře tohle podařilo vysvětlit, ale mě jako pro svoje pracovníky, ale mě samotný, já když se podívám na svůj platovej výměr a dívám se na popis mého pracovního místa, tak tam mám přesně opsaný ty formulace, které já stejně vůbec nedělám. Jo, jenom proto, abych dosáhla prostě na 12. třídu a měla tam teda tyhle ty prostředky. Takže tady si myslím, že to už asi ale nezlomíme. A zas na druhou stranu chtěla bych se malinko zastat toho, že pro knihovníky, kteří jsou o úroveň níž než my, je to někdy zase jediný. A já zase třeba se trošičku bojím, a neumím teda teď říct, co je dobře, jo, ale bojím se toho, že pokud nebude vůbec žádný předpis, tak třeba ty knihovníci na těch obcích, a to jsme zažili už mockrát, jo, oni s nima uzavírají jakoby smluvní platy. Jo. A já tam mám třeba dva knihovníky, s kterými teď řešíme, jsou to bývalý profesionální knihovny o 3-4 zaměstnancích, došlo k výraznému ponížení třeba na 1,5 úvazku. A ty lidi se tam opravdu handrkují, protože tak jděte ještě na nějakou brigádu, tu knihovnu zvládnete za 5 600, jako do 300 hodin dohodu o provedení práce a takovýhle věci. Takže já bych se přimlouvala, aby nějaký parametry byly, ale neumím to vůbec sama popsat, jak by to mělo fungovat. Děkuji. Tak chceš někdo reagovat? Případně nějaké další dotazy? Máme posledních asi 5 minut. Napadá vás něco, co byste od našich panelistů chtěli slyšet? Přemýšlím, jak skončit.
přemýšlel jsem, jak to zakončit nějak pozitivně, jestli teď a tady byly ty platy a takhle, což úplně není asi veselá záležitost, nicméně já třeba si myslím, že je to nějaká dlouhodobější věc, že to těžko můžeme změnit za rok, za dva, že zkrátka budeme si muset postupně najít ty vazby na ty lidi, kteří mají ten vliv a přesně to nějakým zem prohlubovat, pokud to vůbec jde. Myslím si, že tady hodně zazněla, už se k tomu asi dostaneme, ten vztah MŠMT ministerstva kultury, že vlastně tohle je potřeba propojit a udělat opravdu, aby ten učící se knihovník měl tu podporu a potom třeba jsme mohli vztahovat nějaké jiné tabulky, než třeba ty, které máme teď. Ale to je asi věc, kterou budeme muset, na které budeme muset pracovat a určitě to musí pracovat skvělý ústřední strada a všichni ti lidé, kteří se na to podílejí. Určitě je ale potřeba, aby se toho zapojovali i ostatní, protože těžko můžeme chtít, aby se to v nějakém úzkém kruhu lidí vlastně dělo. A mně vlastně přijde, že v poslední době vidím to třeba i u doktora Richta, když se nedávno ptal na koncepci, dobře, pojďme zpracovat tenhle bod a kdo ho zpracuje a všichni se dívali dolů a nikdo to nechtěl dělat. Možná, že to nám tady trošku chybí, taková ta spolupráce, taková ta komunitní sounáležitost, že i my budeme na těch věcech pracovat dohromady, že nebudeme říkat, mělo by se to udělat, ale já to udělám. A to si myslím, že musíme změnit a možná je tady mladá generace, tedy vidím tady i té naše studenty, kteří by přesně tohle mohli začít dělat a mohli by se v těch věcech angažovat, nejenom mluvit a poslouchat, že je to všechno špatné a potom to přezít té praxi, ale možná to začít v těch knihovnách měnit. Tak tímhle bych možná ukončil tuhletu debatu. Já moc děkuju mým milým panelistům za úžasné názory, za to, co tady zaznělo. Myslím, že jsme se dozvěděli hodně věcí, jak to funguje v těch jednotlivých knihovnách. Určitě jsme diskutovali úplně všechno. Ta hodina a půl je prostě doba, za kterou se nedá projít všechno, co jsme tady měli napsáno. My jsme si pět nějakých okruhů, ale z bídu jsme se dotkli třech. Je pravda, že některé věci tam zazněly i z těch jiných okruhů, takže snad aspoň nějaký obrázek jsme si udělali. Já děkuji publiku a i vlastně Marcel za to, že nám tady dala i nějakou zpětnou vazbu, že ne všechno může fungovat skvěle, ale že jsou i ty negativní věci. Na druhou stranu já si pořád myslím, že když do toho dáme ten náš optimismus, to, že budeme věřit, že to můžeme dělat lépe a že jsme spokojení za to, co máme a snažíme se to posouvat dál, že i tohle je možná důležité a možná se inspirovat u těch, kterých to funguje. Tak jo. Děkuji všem za pozornost, přeji pěkný den. Dnes už myslím, žádný program není, takže se uvidíme s některými zase zítra. Tak jo, pěkný den. My taky děkujeme a publiku, že jste vydrželi do této relativně pozdní doby. Děkujeme.